zmrzlý špičky prstů. Ale na nohou. Ty vole, ty hromádky těch střepů tady. To si děláš srandu, ne? To byla zbraň, kam? Byla zbraň. Co si děláš srandu, ne? To byla zbraň, kam? Byla zbraň. Sorry. Máš? Co? Máš? No, nevím, ale jdu. Jsi mě trefil. Jestli to víš, že jsi mě trefil. Ale co? To byla fakt zbraň. Ale jedna ti šla ale do zásobníku, jako do takhle do sumek. A měříš se rovno na mě? No, užil jsem ho. No, tak se mám najdu. Vole. Ready?
ruce. Slyším ho až teď. A on se nedostřelí moc. Jsou strašný padáčky. To kurva. Ne!